Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého Let's Play kariéry za Alpine F1 tým v Motorsport Manageru. No a vítám vás pouhé dva závody před finishem této první sezóny. Je to tady, uteklo to jako voda a jsme těsně před samotným koncem a stále je ve hře ještě jak mistrovský titul mezi jezdci, tak také pohár konstruktérů, čili bojuje se ještě stále na obou frontách a velice, velice blízko k tomu má Charles Leclerc. Tam už by se muselo stát opravdu hodně, asi spíše zázrak, aby ještě někdo na ten mistrovský titul dosáhl. Když se podíváme na průběžné pořadí, tak Leclerc má na první pozici 32-bodový náskok, čili pokud by v příštím závodě zvítězil, tak už ho nikdo o mistrovský titul ani v posledním závodě nemůže připravit. Verstappen potřebuje teďka vyhrát oba závody a ideálně by potřeboval, aby se Leclercovi dařilo co nejméně. A třetí Hamilton, bitva to bude od druhého do čtvrtého místa především. Myslím si, že Leclerc už to asi zvládne, ale ještě to bude zajímavé o ten zbytek. I když v F1 je prostě všechno nebo nic a jako to druhé místo mezi jezdci a tak dále už jako není taková jakoby sláva, tak záleží z jakého pohledu to člověk bere. Pro Alonza, ať už skončí druhý, třetí nebo čtvrtý, tak to bude famózní sezóna a budeme spokojeni, ale samozřejmě, když ta šance je, byli bychom rádi, kdyby byl co nejvýše. Esteban Ocon příčka 8, těsně za Sergiem Perezem, takže tito dva budou spolu také bojovat až do úplného finiše. No a čeká nás velká cena Saudské Arábie na okruhu Jeddah, předposlední závod této sezóny a dáme do toho všechno. Jak vidíte, není moc času, zbývají nám pouhé 3 dny, což znamená, že se nám nedokončí ty nové dokonalé brzdy. 9 dnů nám zbývá, tak doufejme, že aspoň na ten poslední závod budou připravené. Nestihne se nám dokončit také do zbytku sezóny to vylepšení té testovací trati, ale pracuje se na tom postupně pomaličku, polohoučku. No a co nás čeká? Čeká nás, zdá se, zataženo a slunečno během závodního víkendu. Zdá se, že by to měl být velice krátký okruh a tak tím pádem pojedeme na 43 kol. Tak to jsem zvědav, to by mohlo být zajímavé. Většinou ty okruhy byly délkově plus minus podobné s menšími či většími rozdíly, ale tentokrát je ten rozdíl poměrně zásadní, takže jsem zvědav, jaký je vůbec profil té trati, protože to tady nikde nevidím. Tady to vidíme, čili to je nějaký menší okruh a skutečně, no taková mini trať víceméně, dvě rovinky, nějaká ta zatáčka a pomalejší sektor, ale jinak je to dost krátké. No, tak bude to zajímavé, dámy a pánové. Pekelně a usilovně nám naši zaměstnanci pracují na vylepšení těch brzd, které máme. A 100% spolehlivosti na těch topkách, ale ještě lepší brzdy, ty jsou teprve rozpracované a tam se ještě maká a mohli bychom to dostat pěkně vysoko. Ať už ty, které teďka momentálně používáme, anebo ty, na které jsme si ještě museli počkat, protože přece jenom ta dosavadní výkonnost nebyla dostatečná, ale i když to ani tentokrát nestihneme do závodu, tak možná, že bychom se mohli dostat na takovou hodnotu, abychom je mohli použít, ale uvidíme. Bude to zajímavé a kluci musí makat, no, možná trochu přes čas, spolehlivost bychom měli zvládnout, takže necháme to takto ideálně nastaveno a uvidíme, kolik toho zvládnou. A nepovedlo se to tak, jak jsem si představoval. Skutečně strašně málo času, takže ty nové brzdy nebudeme moci použít. Spolehlivost se dostala na 100, ale ta výkonnost šplhá pouze maličko. A i ty předchozí brzdy stále ještě nejsou na takové úrovni, jaké bychom potřebovali, ale pomaličku, polohoučku to roste. Takže uvidíme. Je to tady. Poměrně zima na kvalifikaci, měly by být teploty kolem 11 stupňů. Na závod už by mělo být slunečno, ale už jsme viděli mnohá překvapení v této sezóně, takže uvidíme, jak to nakonec dopadne. Je na čase se na to vrhnout. Předposlední závod, je to tady. Zatím dobrý. Zatím dobrý. Ani si nejsem jistý, jestli jsme vůbec za celou sezónu měli nějaký závodní víkend, kde by nepršelo celou dobu. V ani jedné části závodního víkendu, kdyby nepršelo, nejsem si jistý. Moc jich takových asi nebylo. Tady ta šance je solidní. Tak uvidíme. Takže do tréninku samozřejmě Ocon a Alonso. No a jde se makat. No a upřímně vůbec netuším, jak se na ten závod připravit v tréninku.
Protože jsem se tady podíval, jak to vypadá s pneumatikama a jedeme 43 kol. A i ty bílé vydrží jenom 25 kol. A to ještě u Alonza, který to zvládá lépe. Červené vydrží pouhých 12 až 14 kol. Což je totální masakr, protože pokud bychom chtěli použít červené, tak to by bylo tak, já nevím, na 4 pitstopy ten závod. Což je úplné peklo a je to zvláštní, že tady je to opotřebení těch pneumatik tak extrémní, anebo je to nějaký bug. Protože mi připadá, že ten výdrž těch, že ta výdrž těch pneumatik je víceméně plus minus podobná nebo stejná, jako když se jede na dvojnásobně delší trati. Což jako nedává úplně smysl, ale musíme se s tím poprat, no, jako bílé pneumatiky by šly možná na jeden pitstop, žluté na dva. To bude zajímavé, upřímně vůbec nevím, jak se zachovat a co zvolit. Trénink nám končí, dámy a pánové, a byl produktivní, nastavení vozu v pořádku, máme bonusy na bílé pneumatiky, červené pneumatiky, závod, kvalifikaci a stihli jsme rozjet i bonus na žluté, ale ten nedokončíme a nebude tak na vysoké úrovni, abychom ho mohli použít, ale už jakoby nebylo co dělat, takže jsem to rozjel, nicméně časově Alonso pěkné, Ocon nic moc, uvidíme co kvalifikace, začíná to vypadat opravdu tak, že se nás slunce bude držet celou dobu. A nezlobil bych se. Máme tady kvalifikaci, dámy a pánové. Těžko říct, jak se rozhodnout, co zvolit. Pro strategii by nejideálnější bylo, abychom startovali na bílých pneumatikách. Jaké tady bude tempo, jaké tady budou časy? Zvládneme to, nezvládneme to? Těžko říct. Mám samozřejmě bonus na supersofty, ale to je spíš takové jako... Kdyby náhodou to bylo třeba potřeba z nějakého důvodu v závodě, nebo těžko říct, já myslím, že musíme tam dát ten bonus na ty bílé, abychom se prostě na nich kvalifikovali, to je prostě naše asi, nechci říct jediná šance, ale asi jedna z větších šancí, jak se dostat na nějaké dobré příčky. Tohle, pokud skutečně to není nějaký bug a ten odhad té výdrže byl správný, tak myslím si, že ta strategie jednozastávková je asi pro nás jediná schůdná, takže zkusíme to udělat a snad toho nebudu litovat. Pojďme tedy takto, nenastavil jsem to špatně? Ne, mám to dobře u obou jezdců. Jsme připraveni, dámy a pánové, a vzhůru do akce. Tak kluci nám v F1 výjíždějí na červené. Tady asi nemá smysl řešit něco jiného, těch bílých sad nemáme úplně příliš, takže teď nebudeme plýtvat. Alonso třetí čas, Ocon by měl být cíli o kousek za ním. A je to pro něj sedmá příčka, myslím si, že postup z Q1 by neměl být problém. Leclerc rozjíždí ten závodní víkend skvěle a bude chtít uzavřít tu kapitolu už nyní a získat mistrovský titul právě tady. Uvidíme od našich borců nějaké zlepšení, u Ocona se tak nestane, Alonso. Naopak ano, ale myslím si, že to nebude stačit, aby ohrozil první dvojici. Leclerc, který vítězí, postupujeme do Q2, končí Russell, Mazepin, Latifi, Giovinazzi a Raikkonen. Žádné změny, dámy a pánové, žádné překvapení. Rychle to pojďme pauznout, pro jistotu se podívat, ale opravdu nás žádné bouře nečekají, takže to bychom měli. No a teď ta důležitá část kvalifikace, to je ten důležitý okamžik. Podle Oconových časů z Q1 to nevypadá asi úplně na to, že by se mohl kvalifikovat. Nicméně, on ale jel v Q1 samozřejmě na pneumatice, kde nemáme žádný bonus. Takže, kdo ví, naděje tam je, u Alonza si myslím, že by to mohl zvládnout. Takže pokusíme se být prostě co nejvýše. I kdyby to bylo třeba 11. až 13. místo, stále to bude velice výhodná pozice. Takže pojďme nasadit bílé. A počkat, co to melu? Nepojďme nasadit bílé, ještě je brzo, příliš brzo na to. Grip na trati se teprve zvedá, teprve se ta trať gumuje. Máme ještě čas na vyjetí na první pokus, tak abychom stihli v pohodě oba. Je tady velice krátká ta trať, takže s tím nebude problém. Je to tady, jsme v ostrém kole, dámy a pánové. Fernando Alonso sviští. Nevypadá to úplně skvěle po dvou mezičasech a bude výjíždět do cíle. Skutečná rychlovka a páté místo, Ocon typu... No desátý, to je hodně těsné. No. Uvidíme. Máme samozřejmě čas na druhé kolo, na zrychlení se. Nemáme s tím dobré zkušenosti, s druhými pokusy našich jezdců většinou.
ale mohlo by se to podařit a u Okona budeme doufat musí, protože tady to je hodně těžké a hodně těsné a Gasly už se nám tady zlepšuje a půjde pravděpodobně nahoru, můžeme to zrychlit trošičku ještě. Gasly je skutečně před Okonem, Stroll jde také nahoru, takže Okon na to musí dupnout. Musí to svítit zeleně, musí to svítit zeleně, no tak snaž se chlape. První zelený sektor, Alonso klesá, sakra, to jsem nečekal. Ale to už jsou poslední pokusy, to už by nemělo být pro Alonso nějak nebezpečné, kdežto Okon by mohl povyskočit zpátky nahoru a povedlo se to. Zase přeskočil zpátky Gaslyho a už ho nemá kdo ohrozit, tak je to skvělá práce. Alonso se i na opotřebených pneumatikách posunul na páté místo a Okon to natěsno zvládl. Postupujeme s oběma jezdci. Yes! Nějaký mrak se nám tady přihnal, ale předpokládám, že ne dešťový a předpokládám správně. No a jde se na to. Tentokrát, dámy a pánové, vyjíždíme rychle na trať a pokusíme se stihnout tři rychlé pokusy. S Alonzem zkouším testovat na první pokus bílou sadu. Tomu většinou sedí a myslím, že by s ním mohl zajet parádní čas a to se mu také povedlo. Druhé místo, Okon sedmý na červených pneumatikách a ještě máme dost času, abychom to tam foukli. Dvakrát si myslím. Tak co nám předvede Alík na červených tentokrát? No, zlepšení, není to špatné. Pojď. To už nevypadá dobře a třetí sektor asi nebude moc lepší. Bohužel to Alonso nezlepšil. Esteban Ocon v cíli a zůstává osmý, takže pro něj také žádné zlepšení a poslední pokus nám zbývá. Tohle, dámy a pánové, nevypadá dobře. Tohle, dámy a pánové, vůbec nevypadá dobře. Bohužel nás tam zbrzdil McLaren, který zabrzdil naše jezdce tak, že se cvakli v podstatě za sebe. A tady už to zeleně nevypadá. Alonso navíc klesá o pár příček dolů. Vypadá to u něj na zlepšení, ale tam to nebude asi nějak rapidní zlepšení. Přesto by mohl aspoň třetí, nemohl. A Okon nadále bez jakéhokoliv zlepšení klesá hůře a hůře, nebo respektive níže a níže. Pole position pro Leclerca. Další velký krok směrem k mistrovskému titulu. Sophie Soloy na sociálních sítích. Alpine, kdy podepíšete nějakého dobrého jezdce? Na koho tím jako narážíš, milá Sofie? Skvělé kvalifikační koro od Leclerca chválí Will Buxton, no a Duan Niu fandí Hamiltonovi a Mercedesu. No, máme to, rozjeto slušně, i když jsem si přál samozřejmě být trošku výše, tak strategicky by to mohlo být z naší strany zajímavé a jsem zvědav, co se odehraje, protože to opotřebení těch pneumatik je na tuhle trať velice zajímavé a mohlo by to způsobit docela šílené různé strategie, odlišné, takže jsem zvědav, jak se k tomu kdo postaví. Je to tady, všichni připraveni na startovním roštu, pár minutek či vteřinek nás dělí od startu závodu, no a my samozřejmě bonus na bílé pneumatiky a závodní bonus, čili dohromady 30%, což je paráda a hlavně bez chyb, hlavně dobrý start a zvládnout to co nejlépe. Jezdecká strategie, pochopitelně uvidíme, na ten úvod na to asi dupnem a pak se uvidí co dále, takže nezbývá nám než se na to vrhnout, myslím, že jsem na nic nezapomněl. Držte palce, dámy a pánové. Červené pneumatiky pro většinu jezdců kolem nás. A tady už potom za námi to bude promíchané, takže jsem zvědav, dámy a pánové, jde se na to. Startujeme, skutečně 43 kol, takže nás čeká pořádná porce a závod odstartován, Fernando se odlepil pěkně a dostane se před jezdce Red Bullu. Ocon drží devátou příčku a Fernando Alonso atakuje na vnitřek. I Leclerca, který se propadá na třetí místo, Verstappen s ním bojuje a ten by ho ideálně potřeboval zmasakrovat, aby Leclerc nedojel. Ale k tomu zatím nedošlo, ale skvěle se tam propracovává také Vettel a Alonso už je první. Tak Alonso, perfektní práce, i když z nějakého důvodu, stop, co se to děje? Co se to děje? Jak to, že má Alonso tak zdevastované ty pneumatiky? Já jsem nejel, určitě. V Q2 dvakrát na použitých pneumatikách.
A v Q3 sa miel na čerstvé sade? Jak je možné, že má Alonso takto zdevastované, zničené pneumatiky, ktoré mu 100% na jeden pitstop nevydrží? Že by v tom úvodu, když som sledoval nejaké to dění, tam došlo k nejaké té jazdecké chybe, jak sa niekdy stáva, že třeba probrzdil a výrazne mu to ta životnosť pneumatik klesla? No, tak to je asi konečná z největší pravděpodobnou, i když. Pokud by vydržel 18 kol, tak bude potřeba, no mohlo by mu to vyjít, i tak by mu to mohlo vyjít, i když má tu sadu hodně zničenou, ale bude muset dávat pozor a bude muset asi spíše šetřit. Takže teďka bude muset pustit ty jeste před sebou, i když ty teploty jsou dost nízké, takže... A pozor, je to penalizace! Ocon... Ne. Bez penalizace Ocon si zkrátil trať. A je čtvrtý. To mi neříkejte, že si zkrátil trať a získal tím ty pozice. Já jsem to opravdu teď neviděl. Takže pokud ano, tak buďme rádi, že rozhodli, jak rozhodli. Zajímalo by mě, jestli je tam v té hře nějaký systém, který skutečně nějak rozhoduje, jako jestli jo nebo ne. Nebo jestli je to ve hře vyřešeno tak, že prostě 50 na 50, hra si hodí minci a buď dá penalizaci, nebo nedá penalizaci. Protože už jsme viděli jednou, že Alonso penalizaci nedostal, ačkoliv si myslím, že jí dostat měl. A tady masivní bitva na špici, do které se zapojí oba naši jezdci, samozřejmě tlačíme teďka. Především s Oconem, protože ty pneumatiky tu životnost mají a potřebovali jsme je trošku zahřát. Já myslím, že bych je potřeboval trošku zahřát i s mistrem Alonzem a ten stále drží první příčku. Verstappen se propadá výrazně a Alonso pravděpodobně také, protože Hamilton... Oh! Protože Hamilton nejde na první příčku. Při snaze předjet Alonza se mu zablokovaly brzdy a to vypadalo tak, že možná nějaké selhání brzd. Protože na probrždění pouhé to vypadalo dost brutálně a napálil v plné rychlosti do té bariéry. Tak to je teda mega kolize a přesto z toho nebude safety car. To je také jedna z věcí, která je v té hře prostě špatná, jako rozbitá a nefunkční. A ty safety cary by měly opravdu přepracovat, protože je, podívejte se, jo, v podstatě městská trať. Frajer je rozsekaný skoro snad na trati přímo a jako v pohodě, jako kroužíme si dál. Žádný safety car neřešíme. Hlídat palivo už bychom měli, trošku to skrouhnout. No a uvidíme, co s těma pneumatikama, takže kluci nám pokračují, skutečně to nebude safety car a Leclerc se tam pokusil střihnout oba naše jezdce najednou a Ocon teďka musí brzdit mistra Leclerca a už bohužel klesá pod něj. Dalo se to čekat, že jak kluci trošku zvolní, že Leclerc to asi bude chtít využít, tlačí teďka více než my, ale co se dá dělat? Hlavně, ať se Ocon nepropadá nějak výrazně, protože náskok nemáme, já jsem si myslel, že máme trošku už větší náskok na čele, což se ale nestalo. Takže frčíme. No, jsem zvědav, jak to tady bude tedy vypadat strategicky. Máme za sebou 5 kol a někteří jezdci už mají ty červené opravdu světé a tady to vypadalo na náznak útoku na vnitřek, ale Ocon se rozhodl, teda Leclerc se rozhodl, že nenapodobí Hamiltona. Oh, není to ta zatáčka, tady na tahle trati už jsme podle mě jeli, akorát na jiné konfiguraci, tam je podle mě ta zatáčka, kde jezdci si šli na buřte a na pivo několikrát, tak snad se to nebude opakovat, anebo minimálně ne v našem případě a ty pneumatiky Alonza musíme zahřát, protože jsou tak studené, že v podstatě už jim to taky ničí tu životnost a je tu Vettel v boxech jako první, než se tam byl Norris dříve, který přezul na bílé. A buď se mi to zdálo, nebo tam někdo jel zase na pivo. Ale to se mi možná zdálo, ne, to tam asi ta tabulka nad jestem poskočila tak rychle, že mě to až zleklo. Ocon teďka pěkné časy, Alonso se teď zrychlil, ale ty pneumatky chcípají extrémně rychle, ale extrémně rychle. Jenomže my je nemůžeme šetřit, což je prostě problém. Podívejte se, Alonso nedokáže ty pneumatiky zahřát vůbec, jsou tady nízké teploty trati. A to samozřejmě nepřispívá bílým pneumatikám, takže to je zajímavá situace. Další zajímavá situace je, že není skoro žádný grip na trati, přestože v kvalifikaci nepršelo, takže by se to mělo přenést. Teda i když ono to je vlastně jakoby jiný den, takže asi OK, jenom z kvalifikace na kvalifikaci se to přenáší.
No tak zatím pokračujem. Alonso drží první místo, Leclerc je mu v patách, Ocon drží třetí příčku a Nels si trošku náskok. Ale co s těma teplotama u Alonza, opravdu nevím. Opravdu nevím, protože to vypadá bídně, ale teďka může začít trošku tlačit. Ocon už musí ale hlídat palivo. Ano, ano. Alonso prostě potřebuje zavřát ty pneumatiky, no prostě musíme to vydrtit a dostat je aspoň na půlku někde. Ocon to drží v pohodě, ale Alonso ne a ne to zahřát. Teďka by měl ale zajíždět solidní časy, tak aspoň tohle mu pomůže, ale to vypadá na dva pitstopy. To vypadá na dva pitstopy, dámy a pánové. To je totálně šílený závod pro zatím. Další jezdci v boxech a přezouvají na bíle, jak se asi dalo očekávat. No a uvidíme, jak to vyjde nám, protože pokud budeme muset na dvě zastávky, tak tím nic nevyřešíme, protože dopadneme stejně jako oni. Ne-li hůře. Takže my potřebujeme šetřit, i když nemůžeme šetřit. A to je neustálé dilema motorsport manažerů. Musíte šetřit, ale nemůžete šetřit, protože budou studené pneumatiky. A podívejte se, jak už to Alonso vyklesá. Trošku už ta teplota jde nahoru, ale samozřejmě to teď vyžvíká, jenomže jako netlačte, zničíte to nízkou teplotou. Tlačte, zničíte to tím, že tlačíte. Takže není tady žádné cesty, správné, pozitivní cesty kupředu. Pojďme to lehce skrouhnout, lehce zmírnit a s Okonem zkusíme šetřit, v boxech byl také Leclerc, který přesunul na čerstvou sadu. A problém je ale v tom, že si myslím možná, že ostatním to vydrží až do cíle. I když přezouvali už teď, ale nám možná asi ne, takže ještě 10 kol, hoši, nevím, jak to chcete vydržet na pneumatikách, co mají 20, respektive 30%, 10 kol, ale jo, podívejte, s Okonem jsem chtěl chviličku šetřit ty pneumatiky a už je teplota tak nízká, že jsme v kelu, normálně v kelu, takže Je to masakr. Já jsem věděl, že tady ty strategie budou asi šílené, ale nečekal jsem, že budou až takovýmto způsobem šílené. Takže Alonso teďka musí pro změnu zase šetřit. 16. kolo, hoši, držte aspoň. Co se dá dělat, no? Teploty jsou super nízké. Ocon už si stěžuje. Leclerc ho začne dojíždět a to, wow, podívejte se na to, Leclerc byl v boxech a už je za Okonem. Tak ta strategie se nevyvíjí podle představ, ale vůbec se nevyvíjí podle představ. Ocon teďka zatlačí trošku, ale čím dále ho brzdí, tím lépe, i když to vypadá, že ho nebude mít šanci brzdit vůbec. Naprostá lahutká pohodička pro Charlesa Leclerca. No. Tak to je špatné, takže on už má sice pitstop za sebou, ale v podstatě dohnal naši strategii teďka a je na tom lépe. 16% na voze Alonza, jak ten je na tom? Ztrácí samozřejmě vůči Leclercovi, když nejezdí teď ty časy špatné, no teďka šetříme, no co se dá dělat? Nemůžeš tlačit, vole, nemůžeš. No myslím, že Alonso má v těch pneumatikách ještě tak jedno kolo a potom na to skutečně bude muset užít do boxu. Zbývá nám 23 kol do cíle a ty čerstvé by měly, myslím, vydržet kolem 23-25, takže ono to nakonec možná asi vyjde. Já jsem prostě to bral pořád tak jako, že to nějak 23 musí vydržet, ale přece jenom nemusí. Nemusí to být vyloženě polovina závodu, takže by to mohlo být solidní a Alonso jako nemá úplně nejhorší ty časy, úplně. Ocon je samozřejmě třetí, že Leclerc jde famozně a jde si prostě pro mistrovský titul. No ale Alonzič už pojede, teďka už asi nemá smysl to dále zdržovat. Otázka, jak moc vydrží ty čerstvé, no. Ukazuje to 25 až 27, kdyby to byla pravda, bude to paráda, ale bude záležet na těch teplotách. Musíme hnedka z kraje je zahřát, aby se dostali co nejvýše, protože potom už se jenom zahřívat budou velice těžko, takže bezpečný pitstop a makej a Alonso, teda Ocon tam může ještě zůstat a v tom dalším kole mu dám maximální útok, ať ty pneumatiky zrube úplně na krev. Double pitstop asi by možná vyšel, protože mají mezi sebou 15 vteřin. Kámo, drť, jak jen můžeš. Alonso měl taky už
když ten typ pneumatiky měl v tak špatném stavu, že asi by to stejně nešlo. Okon teď jde dobře. Vydrží to ještě jedno kolo? Vydrží to ještě jedno kolo? Má smysl to vydržet ještě jedno kolo? A nebo bychom měli do boxu? Okonátore, co s tebou? Tlač, ještě jedno kolo, tlač, dej tam všechno, ne, nechci to zrychlit, jo, ať tlačíš. Alonso tedy klesá na druhé místo. A najednou to zase vypadá slibně. Pokud by Leclerc musel ještě do boxu, tak to vypadá slibně, ale teď už pozor, teď už Okonátor přezuje na čerstvé. I on bezpečná strategie v boxech. Součástky vypadaly, že jsou v pohodě. No a tlač. Zatím pouze jeden odstoupivší jezdec. Tady máme pitstop našeho jezdce. Bezchybný pitstop. Provedli to kluci dobře. A Okon mezi tím klesá na pátou, možná šestou příčku a začlenil se tam do té bitvy k Aston Martinu. Tady je Lance Stroll, v boxech také Giovinazzi ze žlutých pneumatik, určitě dá bílé. A tady bitva Estebana Okona, který musí tlačit. Ty vole, Alonso, tlač na ty pneumatiky, zapomněl jsem mu to nastavit, protože jsem prase. Musí ty teploty hnedka ze startu, dokud jsou z boxu teple, tak je musí zahřát ještě více a pak už to snad vydrží co nejdéle i na šetření. Tsunoda míří do boxu, Leclerc drží první příčku, 4 sekundy Alonso ztrácí a bude ztrácet víc a víc, pochopitelně. Tlačíme teďka na to palivo, myslím akorát to, co si můžeme dovolit. Pojďme na vteřinku zkusit ťupky. OK. Dobře, vraťme se zpátky na 3D. Pohled na ťupky stačil. Teploty u Okona začínají vypadat hezky a myslím si, že teď to můžeme skrouhnout na ten střední režim, který by měl možná vyhovovat nejvíce. No a uvidíme, co s tím palivem. Tak 25 kol za námi. Špatná forma Okona. Ale snad to zvládne. Naopak Alonso má formu skvělou, Stroll z 5. místa v boxech. Leclerc je před polovinou životnosti těch pneumatik, no nevím. Sainz přezouvá na červené v 26. kole, to je zajímavá volba. Kdo ví, jaké tempo nasadí a jak mu to pomůže, jestli ten jeden stint by mu něco dokázal přinést výhodnějšího než nám. My můžeme nyní trošku zrychlit. A pomaličku budeme krotit i Alonza. Teploty jsou OK, nejsou ideální, ale jsou OK a postupně to zbrzdíme. Tady modré vlajky pro Latifiho. Ano, to byl Latifi. Pustil nás bez nějakého většího problému, takže OK. No a teď už Alonso i Okon pošetří to palivo. Pošetříme, co budeme moci. A potom pokud něco získáme, tak na závěr budeme moci použít. Ale pozor, podívejte se na to, to je velice zajímavé. Alonso teď má opravdu dobré tempo, protože stahuje Leclerca, který má opotřebenější pneumatiky. A možná, i kdyby nejel do boxu, tak by ho mohl předjet na trati, což by bylo úžasné. Ale nevím. Teďka zase Leclerc na to dupl, možná udělal nějakou jezdeckou chybu. Kdo ví? Okon má náskok před Ricardem, takže teďka se nám na trati, co se týče našich jezdců, vyloženě nic moc nejede, akorát Schumi byl v boxech. A je těsně za Gaslym. A nevím, jestli bude moci utočit. Pojďme se zpět přepnout na naše borce a palivo jde pěkně dolů. Palivo jde tady pěkně rychle dolů. 13 kol do cíle. Alonso teď slušné časy, protože teploty jsou v ideálních hodnotách. U Okona už klesají více. Takže pojďme zase trošku zkusit zahřát. 13 kol do cíle, 60 respektive 70%. Takže Bude to zajímavé, bude to natěsno, ale mělo by to snad vydržet. A co Leclerc? Už je za polovinou životnosti. Já myslím, že mu to vyjde. Já myslím, že to Leclercovi vyjde, že ten chlapák si jede skutečně pro mistrovský titul. Verstappen je za námi o pár sekund a další jezde s modrýma vlajkama. Takže tady skutečně to je jedna z mála tratí, kdy dojíždíme ty okolisty a musíme se před ně dostávat, ale nebrzdí nás nijak výrazně, takže zatím dobrý. Pozor. Tady 16. Giovinazzi neúplně respektoval modré vlajky a vypadalo to, že chtěl vrátit Alonsovi útok a stále se za ním těsně drží. Neskoušej nic, kámo, neskoušej nic. Leclerc versus Alonso, dámy a pánové, 3 vteřiny, pohybuješ to stále plus minus stejně. Okon už stále ztrácí vteřin 20.
Ale má stále náskok před Ricardem, takže... OK. A vypadá to, že ho ani nějak nestahuje. Pošetřili jsme zase trošku paliva, takže to pojďme zvednout. A Carlos Sainz havaroval, tak ten toho má skutečně v této sezóně dost, nejenom že po vážné havárii. Safety car! Děláte si ze mě zadnici. To není vůbec dobré, to není vůbec dobré. Ztratíme veškerý náskok. Všichni jezdci na těch opotřebovaných pneumatikách, kteří by ještě jeli do pitu, mají pit stop zdarma. A my co teď uděláme? Zůstaneme na těch opotřebených a pokusíme se to vydržet, anebo přezujeme také. Jenomže pokud přezujeme, nemáme na červené bonus navíc, takže tady bychom si možná tím i uškodili. Tak to je paráda. Hamilton se tam rozsekal přímo v zatáčce a nebyl safety car a Sainz. A máme tu safety car. No, pauznu to, ať vidíme, ať se můžeme porozlížet po trati. Sainz byl na tradičním místě. Sainz si šel na bursta. Tak jako už jsme tady viděli mnoho jezdců skončit při snaze zabočit doleva, odjet si do bufetu pro burst a klobásu. Přemýšlel zůstat na trati bursty, zůstat na trati bursty, zůstat na trati bursty a byl ve zdi, protože se nemohl rozhodnout, jestli doleva nebo doprava. No, tak bariéra to rozhodla za něj, doufejme, že bude v pořádku, ale co uděláme my? Mi není úplně jasné. Ty pitstopy jsou rychlé, takže pokud pojedou do boxu ostatní, Leclerc projel už tu cílovou, tu boxovou uličku, ale boxy má nastavené. Verstappen míří do boxu pod safety carem. Co Ricardo Bottas Perez? Také míří do boxu. Máme ještě čerstvou bílou sadu, protože když už nic, tak aspoň čerstvou bílou, ať jsme schopni bojovat lépe. My teď potřebujeme co nejvíce bodů pro Alonso. Já jsem říkal, že bych zkusil risknout Okona nechat na trati, protože ten má tu životnost pneumatik lepší, jenomže co kdyby to vyšlo a Okon by skončil před Alonzem. Asi to pokryjeme, dámy a pánové, asi to skutečně pokryjeme obou straně. Ta životnost Leclercových pneumatik je OK a tím získá pozici na trati, dostane se před Verstappena a Leclerca a budeme tam mít oba jezdce. Alonso má dostatečný náskok, aby se vrátil zpět na trať tam, kde je a nic nestratil. I když Okon... Ne, uděláme to, uděláme to, uděláme to, prostě musíme to zkusit. Tohle je týmové rozhodnutí. Takže Okoňátor zůstává, pošetří teďka palivo, alespoň. Pneumatiky, to je problém, že on nemůže šetřit ty pneumatiky, protože ty teploty bude mít studené jako kráva. Takže uvidíme, jak se to vyřeší, ale Mr. Alonzič... To asi nestihne. Alonso už je také za boxy. A safety car je tady někde. Projedeme ho nebo se zařadíme za něj? To je otázka. Tak to si máme čas. Takže teď je to jedno. Máme čas. A uvidíme, jestli se zařadíme za safety car. Protože lídr je... Lídr by měl být za safety carem. A to je špatné. To je špatné. Proč tím pádem teďka ti jezdci, co zajeli přes out teď, mají velkou výhodu. A začínám si myslet, že... Já nevím, co si mám myslet, protože vůbec netuším, jak se rozhodnout a co udělat. Teďka hromada jezdců pojede do boxu a získají tím pozici a my se propadneme úplně extrémně. No asi musíme zůstat na trati, tady nám nic jiného nezbyde. Počkáme si, jak se to srovná, to pole. Ještě tam nudle je, ještě tam je jako mezera, ještě bychom se nepropadli úplně. Leclerc míří do boxu. Stůj, co stůj. To by pro něj nemuselo být vůbec dobré, my to stále hlídáme. Ty vole, já nevím, co udělat, já nevím, jak se rozhodnout. Oni mají čerstvé žluté pneumatiky, do prčic. A teď takzvaně babo raď. Protože nechci to zkazit. Dva kola ještě safety car pojede na trati. Ještě teď je možná poslední příležitost, než se celé to pole sjede.
aby Alonso do těch boxů zajel. Ale také mu to tím můžu úplně celé prostrat, zkazit a jsme v háji. Takže otázka. Jedno je jisté. Pokud nepojedu do boxu, tak Verstappen, Leclerc, Ricardo Bottas určitě půjdou před Alonza. Protože na těch zbrusu nových čerstvých měkčích pneumatikách, když nebudeme mít žádný náskok díky safety caru, půjdou před něj. Takže já myslím, že nemáme na výběr prostě. Že nemáme na výběr alespoň s Alonzem. Musíme přezout na čerstvé a Ocon, myslím, ani čerstvé nemá, si myslím. A to je druhá věc. To je druhá věc. A říkáte si, proč nenazuju červené? Nemáme tam ten bonus a já myslím, že prostě to jakoby zneguje tu lepší přilnavost těch červených pneumatik. Takže Alonzič míří do boxu a Okonátor je tady. No, Ricardo Bottas už mají pitstopy za sebou. Já myslím, že Okon bude muset asi blokovat a brzdit, nebo já nevím. Nebo taky bude muset do boxu. Ne. Okon nepojede do boxu, jak jsem říkal. Nepojede do boxu a zkusíme to ustát. Kde pak se nám vynoří Alonzič? Ajajajajaj, za Alonzem, nestihli jsme to. Pozor, to je zajímavé a to je málem kolize a Alonso se vrátil. Nějakým zázrakem zpět na druhé místo. Tak to je masakr, jak to stihli. To jsem tím pádem mohl jít s Okonem do boxu, kdybych to věděl. To já vím, že máme rychlé pitstopy, ale že jsme to stihli tak rychle, že jsme se vrátili na trať v podstatě na stejné pozici. To je extrémní peklo. Teď už bude ale pozdě na pitstop, dámy a pánové. I když nebude, jestli jsme to předtím stihli ve stejném tempu jako jezdci kolem nás, tak proč by nemohl Okon do boxu? Třeba proto, protože má čerstvé, ty vole, jdeme na to. A ty šetři. No i když má smysl šetřit až tak moc, protože budeme mít ve voze potom tolik paliva, že budeme mít těžší vůz než ostatní a bude to průšvih. Teďka hoši musí zamákat v tom pitstopu co nejlépe. Tady si to totiž zkrátíme, no to vypadá, že ta nájezdová rychlost v těch boxech je rychlejší, než co se jede na trati tempo pod safety carem. Sledujte to! Okon v boxech málem na první místo, tak to je naprosté peklo, dámy a pánové. To je naprosté peklo, takže... Tak to jsem nečekal. To jsem, ty vole, opravdu nečekal, teď už to můžeme zrychlit. Safety car nám zamíří do boxu. V tomto kole bude se restartovat. A tlačíme hnedka ze startu, rychle tlačit. Ať nám neujedou, Alonso se nám propadl bohužel a tady bude muset zvolit týmovou režii, pokud se Alonso nedostane před Okona sám. No ale Leclerc si jede prostě pro ten mistrovský titul, toho nerozhodí vůbec nic, zdá se. Máme teďka paliva ve voze opravdu spoustu a tlačí všichni i na pneumatiky a myslím si, že musíme také. Musíme na to dupnout a... Pět kol do cíle, tak ten safety car trval dlouho. Držíme krok s Verstappenem, s Leclerkem. Se krok držet nedá, ten sotva safety car zajel na track, tak už ho nevidíme. Dvě sekundy už si nalé během pár zataček, ale Alonso se tady chystá na útok. Bohužel za námi se to netrhá. Drží se ještě, ale vypadá to, že bychom mohli mít lepší tempo a Alonso tady jde na útok po vnějšku a zkusí to na brzdy udržet. Teďka ho tam Verstappen málem sevřel a málem skončil v bariéře, ale Alonso se nevzdává, snaží se útočit zleva zprava, kde jen může. Ale Okona teď nepotřebujeme na druhém místě, Okona teď potřebujeme mít prohozené, ale nemůžu tam teď dávat týmovou režii, když je tam Verstappen a McLaren také. Ostatní stále tlačí, Leclerc zajíždí fialové sektory a zajíždí neskutečné časy, už má 4-sekundový náskok. To je neuvěřitelné, jak Leclerc jede. A Okon začíná mít teploty v háji. Budeme to muset hlídat. No tak, Aliku, najdi nějaký recept na Verstappena, potřebujeme se přes něj dostat za každou cenu, ale... Alonso to tempo nemá, zdá se, ale...
třeba mu pomůže Okon nějak zbrzdí Verstappena. No, vím, že se přes něj nemůže dostat. Byl se blízko, ale nepovedlo se, zase tam byl náznak drobný. Nic z toho ale nebude, dámy a pánové, a blížíme se do finiše. Alonso to skutečně zkouší úplně všude, úplně všude. No tak pojď, pojď, pojď. Utíká nám to velice rychle, tady dive bomb na brzdy a po vnějšku, a tentokrát to Alonsovi vyšlo. Tak to byl skvělý manévr, skvělý útok, a teďka ale nemůžeme na týmovou režii, protože do prdele. Budem muset, kámo, kámo, ale nechci pit stop, stop. Okone je mi to líto, Okone je mi to líto. Kde se to nastavuje? Tady se to nastavuje, kámo. Musíme to stihnout v tom posledním kole. Alonso, ty vole tlač a ty brzdi. Nastavil jsem mu to, ano, nastavil jsem mu to. Ale musíme to pohlídat tak, aby... Ty vole, hoši. Hoši. Okon nechce. Okon nechce. Alonso pustit. Ty vole, pust týmového kolegu, před sebe jsme v posledním kole, Okon. Yes! Ne, ty prase! Teď. Oni se srazí a Verstappen se dostane přes oba. Yes, jeď. Zbojuj, závod, tlač. Já jsem věděl, že to přijde, proto jsem to nechtěl předtím dělat. V jednom z posledních závodů jste mi spousta z vás komentářů psala, proč jsem nepoužil týmovou režii a nepustil jsem Alonza přes Okona. Protože jsem tam měl za sebou, tuším, Leclerca tehda, nebo kdo to byl, a nechtěl jsem riskovat, že se stane to, co se stalo teď, a bohužel prostě... Ono to není tak snadné jenom říct, kliknout na tačítko a vyměnit dva jezdce, prostě tam záleží na situaci, na tom, kde se ti jezdci nacházejí, a tady... Vypadalo to nádějně, ale tady si myslím, že to byla možná Okonova chyba, protože ono ho mohl pustit. Už o trošičku dříve na dobrém místě, na té rovince, tam mohl jenom lehce zvolnit a zařadit se ještě do té zatáčky tak, aby Verstappen netratil. On to držel, Okon bojoval. Já si ani nemyslím, že Alonso chtěl pouštět. Já si myslím, že prostě normálně spolu regulérně bojovali o pozici. Alonso si to musel vybojovat a Okon prostě tím soubojem ztratil a využil toho Verstappen, ale to už se nikdy nedozvíme, jak to bylo. Druhé, čtvrté místo je parádní výsledek. Je to skvělý výsledek pro tým, protože budeme mít více bodů než Red Bull, se kterým bojujeme o druhé místo v poháru konstruktorů, protože Perez je až 11. Takže skvělá zpráva, no a máme mistra. Máme mistra. Charles Leclerc se stává mistrem světa. Obrovská gratulace. Jel famózně, posledních 6 závodů byl vždy na bedně, z toho snad 4 výhry. Takže neskutečný závěr sezóny pro něj a zaslouží si to. A teď neradovali jsme se předčasně? Ještě jeden závod nám chybí, abychom přežili kontroly FIA. Máme na to zatím štěstí a Esteban Ocon nakonec penalizován. To je také, dámy a pánové, chyba té hry, kdy už jsem si několikrát všiml, že třeba jestli je hlášeno, že nedostane penalizaci, ale dostane penalizaci. Nebo že dostane penalizaci a nedostane potom penalizaci. Tady jsme měli jednoznačně zeleně hlášeno po prozkoumání incidentu no action taken. Nebude prostě udělena žádná penalizace a nakonec tady máme 20 vteřinovou penalizaci, kterou ale nemá. Když se na to teď dívám, protože on má 9 vteřin ztrátu za lídrem, kdyby měl 20 vteřin penalizaci, tak buď, pokud by to bylo nějaká penalizace v boxech, že se vám přičte čas předtím, než můžete přezovat pneumatiky, tak by měl nějaký pomalý pitstop, což neměl. A pokud by to byla penalizace, že se vám přičte čas v cíli k času závodu, tak by měl ztrátu 29 vteřin a skončil by někde poslední možná, před 17. A to se nestalo, takže... Netuším, jak ten penalizační systém ve hře funguje, ale funguje zajímavým způsobem, nebo respektive nefunguje. Takže skutečně je to druhé a čtvrté místo, nejrychlejší kolo pro Leclerca a je to tedy mistr. Verstappen nemá šanci, ani nikdo jiný. A Hamilton tím, že boural, tak nám neskutečně pomohl, protože Alonso a Verstappen na něj získají hromadu bodů. A zbývá nám jenom jeden závod. To už se Hamiltonovi bude těžko dohánět, jestli vůbec bude schopný
Takže tady vidíte ještě zbývající jezdce na bodech. A jak to dopadlo, dva jezdci skončili. No a tady trofej pro druhé místo, pro Fernandiáka. A tady je pohled na celkové pořadí. Charles Leclerc před posledním závodem, 44-bodový náskok, nikdo ho za žádnou cenu nemůže přeskočit. Max Verstappen drží druhou příčku a Alonso se dostal před Hamiltona. Alonso se dostal před Hamiltona na třetí místo. Má náskok 12 bodů. Jo, 12 bodů. A ztrácí 16 bodů na Verstappena. I druhé místo je ještě možné. I druhé místo je ještě možné. Esteban Ocon se dostal před Pereze a výrazně si tak řekl o tu sedmou příčku, která by byla také moc pěkná. No a tady vidíte zbytek jezdců. Tady k příliš mnoho změnám v jezdeckém pořadí nedošlo, kromě našich borců. A v poháru konstruktérů držíme první příčku a když počítám 68, ne. Mercedes je také korunován mistrem. Pohár konstruktérů pro Mercedes, o titulech je rozhodnuto už závod před koncem, ale pro nás naše osobní bitva pokračuje a pro nás je to ta bitva nejdůležitější, takže gratulace i Mercedesu. Zvládli to dobře, především tu první polovinu sezóny, kdy s oběma jezdci bodovali velice dobře a dostatečně a stačilo jim to. Stačilo jim to, my jsme tady druzí. Máme drobný náskok před Red Bullem a máme nakročeno k nádhernému druhému místu. S čímž jsem teda nepočítal v úvodu sezóny, ale především jako zásluhou Alonza to vypadá nadějně, dámy a pánové, na závěr, ještě než se rozloučíme, tak důležitá věc, ti, co jste ještě video nevypli a zůstali jste ještě, tak potřeboval bych vaši pomoc. Potřeboval bych poradit, jsem zvědav na vaše názory, já už jsem vaše názory samozřejmě dříve četl v komentářích, ale teďka bych to potřeboval spíše takovou analytickou formou, čili vyplněním ankety. Dám někde pod video hlasování, buď to bude v připnutém komentáři nebo v popisku videa, určitě to najdete. Bude tam někde odkaz na anketu, kde se budete moci vyjádřit, jak to bude s jezdeckou dvojicí pro nadcházející sezónu? Zdali a spíše asi to bude otázka na Ocona a Staňka, protože Fernando Alonso má kontrakt platný na příští sezónu a pokud neukončí kariéru, což se může ve hře stát, tak bych chtěl, aby ten kontrakt dodržel a aby bojoval za tým ještě i v příští sezóně, protože je to skvělý jezdec, veleskušený jezdec a budeme jeho služby potřebovat. Nicméně. Co s druhým jezdcem? Případně s rezervním jezdcem? Chcete, aby v příští sezóně v týmu jezdil po boku Alonza Esteban Ocon? Nebo Roman Staněk? Nebo některý z dalších jezdců? A abych vám to připomněl, tak se na ně podíváme. Takže pojďme rychle do scoutingu a na jezdce. A nabízel se nám, mluvili jsme o Leclercovi, který vypadal solidně, velice dobře a má ještě nějaký ten, to už je dva týdny pouze, to nevím, jestli bychom stihli, možná ano, kde je ten bonus, ale ne, pozor, jo, ano, má bonus, potom jednom z těch rozhovorů, kdy jsme řekli, že možná bychom o něm stáli a že je super jezdec, tak je otevřen k diskusím, k vyjednáváním s námi, takže by bylo snazší ho podepsat, takže to je výhoda pro Leclerca, také je to skvělý jezdec, je stále mladý a má potenciál ještě se trošku zlepšovat, takže to je borec, který by přicházel v úvahu. Další potom Joseph Newgarden, který už je starší, 31 let, ale je to skvělý jezdec. Čili to je také možnost. Nebo jsme se dívali na Alexandra Rossiho, který také vypadal velice slušně. Je starší, ale může se ještě trošku zlepšit, když se zadaří. Také nevypadá úplně zle. A nebo třeba... těžko říct. Nabízí se tam potom ještě třeba Lando Norris nebo George Russell, i když ti už jsou trošku horší, jako pořád slušní, jo? Pořád stále solidní, ale nevím, jestli by to byla taková zásadní změna oproti Oconovi. Do budoucna mají potenciál se zlepšit a být lepší než Ocon, ale to by byla jakoby možná běh na dlouhou trať, takže těžko říct. Jsou to všechno zajímavé varianty,
jak Russell, tak Norris, tak Leclerc, tak Rossi, tak Newgarden, nebo i Ocon, nebo možná i Staněk. Takže hlasujte v anketě, uvidím, jak se rozhodnete a podle toho to zvážím, uvidíme. Díky předem každému za hlas, pro dnešek je to vše, já se loučím, už mlčím. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a uvidíme se zase příště, na viděnou, naslyšenou.